Takže čau, vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme Gartic Phone. A jsem tady s Leon Space a s Lidlíkem. Čau, jo, já jsem tady Leon Space, jo, abych tady nakreslil to nejlepší dílo na světě a to dám do toho nejlepšího muzea na světě a dostanu více jak 50 miliard korun českých, jo. Tak jste oba připraveni? Ano. Tak já dávám start. Jo. Tak jo, hele, začínáme. 2, 1, teď. Tak. Napiš větu. No, tak jo. Tak, ty vole. Dobrý. Tak jo, hele, dejte hotovo. OK. Já asi mám tušení, kdo tohleto psal. Co? OK. Tak jo, hele, uděláme tak. Tak. Mouchu, ale bude to úplně zrovna nejlepší. Hele, nebudeme si to říkat. Tak jo. Protože pak to nebude sranda. OK, hele, to moje dílo je nádherný. To má taky docela. Tak jo. Jak se vyplňuje? Hele, já jsem jediný, kdo to má, nebo jak? A to ještě nemám teda. Lidlíku, máš to, nebo ne? Nemám. No, tak zbývá nám jenom Leon Space. A už to taky skoro mám. Tady to bude asi... Tady to si myslím, že bude hodně úspěšný, protože to je docela dobrá hra, jakože hodně. Jo, ale nevíš, co jsem já dostal. Já to tuším. Tak. Dobrý, to je nejlepší. Hele, tak jo, OK. Dobrý, už jsem to popsal. Já tak jo, hele, konec. Jo. Tak jo, hele. Kámo, tak to je dobrý, ale... Moucha byla tak dobře ty, no. Tak jo, ale dávám další, jo. Je. Skibidi a moucha se pokakal. Kámo, tak to... Já to věděl. Tohle je nejlepší. Tak to nechám. Tak jo, ale dáme nový kolo. Tak jo, normální. Kámo. No tak to bylo nejlepší. Tak jo, hele. Tak jo, ale já jsem napsal docela dobrou větu. Mě zajímá, kde ještě píše. Tak jo. OK, hele, tak já to, co jsem dostal, tak to... Já tuším vždycky, kdo to kreslí. Hej, ty, Leon Space. Co? No, hele, docela dobrý, no. Jako co?
To, co jsi napsal. Já jsem napsal co? Neřeknu, protože to pak bude sranda. Tady to bude extrémně dobrý videíko. Tak nás ty. Hele, tak kdo to ještě kreslí? Já ještě, ale už dokončuju. Kámo, ten Leon Space s tím dává extrémně obří práce, že jo? Tak já teďka Hele, začni kreslit. Takže já už to taky skoro mám. To skoro mám. Tak, dobrý. Už to mám. Tak jo, hele, OK. Kámo, já jsem dostal tu nejlepší věc. Tak jo, ale start. Kočka rodí koťata. Odkud jí to teď? Oh. Holub skáče z Eiffelovky, šílené, já to věděl. Co to je? Roblox Skibidi Toilet Simulator. To je nejlepší. Hele, mám dát další hru? Kámo, jo. Tak jo, hele. Já řeknu, tenkrát jsem zakoupil nejvíc normální věc na světě. Tak jo, dobrý, mám to. Ale já mám nejlepší větu. Dobrý, mám to. Hele, a kdo to asi kreslil? No tak já asi mám hotovo, já nevím proč. Tak, no takže zase Leon Space. Vy už to máte? Jo. Jo. To je úplně easy, jednoduchý. Hele, já jsem dostal ten nejdivnější motiv. Tak, mám to. Tak dobrý. Tak jo. Dělej to. Tak pojď. Tak si to bude. Žena skáče do Afriky s kamerou a třetí rukou. A pokazal ven a přitom dal zvuku.
Hele. Hele, já si myslím, že tohle by mohlo být poslední kolo. Nemyslíš? Já bych dala ještě jedno. Tak, já už to mám. Já taky. Kdo ještě píše? Dobré. Ale sorry, ale tohleto, co mi přišlo, to nebudu kreslit. Proč? Co to je? Neřeknu. Ach jo. Tak kdo si zase vykresluje? Počkám, tady na ten největší detail v světě. Hele, Leon Space, ty už to máš? Aha, no tak. Halo. Dobrý, už to mám. Podle mě je to 10 z 10. Úplně... Tak. Podle mě to úplně odpovídá. Tak jo, jdeme na to. Kubeťák zvrací na ruském kole. Hej, Lidlíku, víš, co je ruské kolo? Píhlo, pneumatika nebo péro. Hele, to ruský kolo je úplně něco jiného. Co to je? Nemáš pípí, nemáš koule, nemáš nic do háje. On má stahnutý kalhoty a nic tam nemá. Hele, já bych tady to video skončil, takže doufám, že se vám líbilo a další díl uděláme za kolik lajků? Nevím. Řekni, bro. Co? Ne, za 69, za 5 teda, co? Tak to je jedno. Tak čau. Za 5 lajků.